Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Zdeněk Jan Weber je jednou z výrazných osobností v naší zemi. Terapeut, který se věnuje otázkám mužského života, mužských hodnot a tím logicky také otázkám vztahu mužů a žen. Když jsem se na něj obrátil, že bych chtěl, abychom spolu hovořili o zranitelnosti mužů, upozornil mě, že se jedná o jedno z velmi citlivých témat které ale muži i ženy potřebují připustit, hovořit o něm, poznávat jej. A tak jsme se sešli a vzniklo následující povídání. Celé změní bez reklam, včetně bonusu, najdete na herohero.co lomeno Petr Horký, tedy na mém kanálu Hero, Hero. Začíná další houseboat Petra Horkého. Několikrát jsem se tu pouštěl s mými hosty do úvah o ženách. No, tak tentokrát konečně budeme hovořit i o chlapech. Zdeněk Weber, ředitel Institutu léčení a prevence traumatu, zakladatel organizace Mužský kruh a síla duše, mentor a facilitátor. No. To je práce na tři životy. A nebude hotovo? No, dá se to tak říct, no. Dá se to tak říct. Je to, je to péče. Uh -huh. Je to péče o něco, co, co mě vždycky leželo na srdci. Uh -huh. jo, nebo postupem času, jak jsem žil a zrál, tak mě některé věci ležely na srdci a díky té profesi, pro kterou jsem se rozhodnul, tak, tak jsem postupně rozvinul nějaké organizace, které slouží svýmu účelu. A jsou v nich i další lidi, kteří v tom pokračují. Takže jsem naschromážil tým lidí, který... Ten se nějak připojilo úplně pracuje. spontánně. Já všechno, co dělám, tak, tak se nějak vyvíjí uh, přirozeně. Mm -hmm. Není v tom nějaký jako business plán prostě, ale přirozeně něco dělám, čemu stoprocentně věřím, nebo mi to leží na srdci tak tomu dám čas, energii a prostě nějaký tvar, když to tak řeknu. A postupně se to přirozeně nějak vyvine do nějakého jako většího tvaru a já z toho trochu můžu odstoupit a věnovat se zase něčemu dalšímu. No. Takže v průběhu 20 let vnikly tyhle ty tři organizace vlastně a, Uh, a všechny, všechny do jedné se starají o prevenci uh, našeho duševního zdraví především. Uh -huh, uh -huh. Uh, taky o informování společnosti, o, o vlivu traumatů a nepříznivých vývojových okolností na náš život. Uh, taky uh, učíme transparentní kruhovou komunikaci a uh -huh. mnoho, mnoho dalších věcí, jako které jdou uh, cestou prevence. Jo. Prevence, jo. To je, to je důležité, začít no. dřív, než se to podělá. Přesně tak, jo, protože my máme hodně aktivit v, v, v tomhle světě, kdy lovíme ty lidistý řeky, ty topící se uh, lidi z té řeky, ale potřebujeme chodit tam k tomu místu, kde do ní padají. Takže já naše aktivity jsou spíš v tom místě, kde jako ty lidi i my sami jsme spadli do té řeky, takže nás to samozřejmě nevím. A tam, tam vytváříme aktivity toho regenerativního a restaurativního rázu, když to tak řeknu. hodně no. se věnuješ chlapům, chlapskému světu, chlapskému rozpoznání se. Já si myslím, že to je na výsost aktuální téma. Mm -hmm. Rád jezdím po světě, rád chodím do Poláru, rád o tom povídám mm -hmm. a ono to vyvolává v lidech takové různé otázky, ještě k tomu já říkám, že tam potkávám svého chlapa v sobě mm -hmm. a někdy se ženský ptají, jako a to, jestli tak jako tak jako hraješ na kluka, nebo jako rr, hraješ si tam na dobrodruha mm -hmm. a já většinou odpovídám, možná jo relativizovat se dá cokoliv, ale mm. možná máte pravdu, možná to tak je, mm. ale já tam toho chlapa v sobě jako tak nějak líp nahmatávám mm. a přijde mně, že právě v tom jako evropském světě v sobě nahmatat chlapa není úplně jako snadná dovednost. Mm. Že v tom fakt asi chlapském světě jsou některé věci, mm. které se s nás poznají v lese nebo mm. prostě v tom poláru pro mě a podobně. Mm. A když jsem ti napsal, že bych byl rád, abychom se potkali a bavili se spolu jako o, o chlapské duši a o zranitelnosti, mm -hmm. což je že ještě jako takový jako křehčí téma, tak jsem velmi ocenil, že ty jsi mi odepsal, já to budu parafrázovat něco ve smyslu, no, pěkné téma, ale hodně komplikované, můžeme to zkusit. <laughs> ano. A já jsem tady několikrát měl i chlapy i ženský, když jsme mluvili no. o ženských, mm -hmm. A to je jako dnes nás, tak jako plkat v obavách. A, a dámy jsou takové jako tolerantní, že nám k tomu pak psali třeba komentáře vstřícné, laskavé, ocenili to, opravili něco. A já jsem si řekl nic, tak bych měl taky začít si šáhnout jako do toho chlapství. A ty jsi pro mě důležitý, rozhodně velmi důležitý host, abychom teda toto téma otevřeli a abychom se teda vnou dotkli toho takového snad až tabu, jako chlapská zranitelnost. Tam to je, to je jenom na těch pocitů, že přece chlap má být ten mlčící hrdina, který všechno nese, všechno řeší a já si myslím, že to jsou keci. Si řek, mnoho, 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 si řek. A teď <laughs> co z toho vybrat, že? Jako... <laughs> Co z vybrat. Prvně. <clears throat> zranitelnost. vůbec ten termín. A to téma, to je to poslední, co by jakoby minimálně v prvních 40 letech života jako chlap chtěl řešit. Naopak dělá všechno pro to, aby nic takového nebylo. Uh -huh. Žádná zranitelnost, Žádnou zranitelnost necítil. Uh -huh. A dokonce hlavním cílem mnoha mužů je především přece jakoby tu zranitelnost preventovat, chránit. Že jo, jako To je ohromný instinkt, vlastně, jako který máme vybudovaný úplně v, v genech, že, že chceme chránit. Chceme chránit to zranitelný, chránit to před nějakým zraněním. Uh -huh. Protože si uvědomujeme hluboce zranitelnost života. To je ten paradox. Tak jako ochránci a ochránkyně, to dělají i ženy samozřejmě, ochraňujeme to zranitelný v nás a v našich komunitách především, v našich dětech, manželkách, rodinách, státech. A to je velice silná, kvalitní, jako hluboká, důležitá motivace, proč vůbec žijeme, proč, proč milujeme bejtátové, proč, proč do toho jdeme, i když je bejt rodičem do, relativně dost náročný a krásný zároveň proč vůbec žijeme. Že my chráníme zranitelnost přes zraněním, uhum. vymýšlíme různé způsoby, jak růst díky zranitelnosti a zároveň pro muže, když se hodně stotožňují s tím archetypem toho jakoby válečníka, uhum. to je takový jako ideál, jako který mu v podstatě nikdo neodpovídá, ale, uhum. Uhum. tak samozřejmě potom, když se objeví nějaký prožívání nebo okolnosti který můžou v nich vyvolávat zranitelné pocity, tak, je, tak začne drama. Jo. To je začne velký drama. Jo, a, tak. a to drama pro muže je tabu. Řeší ho většinou nezdravě. No, právě. jo, nezdravě. Ta Já si totiž no. myslím, že zase bez která je v intimním prostředí přiznaná, zjevená, že bez ní nevznikne opravdová láska a možná uhum. ani v opravdový přátelství mezi uhum. chlapama. Uhum. Právě uhum. skrz to, tak když to řeknu tím, že jsem skvělý lučišník, ale špatně se peru palicí uhum. a mám-li vedle sebe někoho, kdo je dobrý na palici, ale neumí to moc s tím lukem, tak je to skvělé, že jsme spolu. A právě, že to o sobě víme. Jako. Přesně. Ty mi úplně nahráváš uh... Na, na to, že my my všichni lidi jsme svého druhu, a muži taky samozřejmě, když jenom vezmeme chlapy, tak každý z nás svého druhu univerzální. Vy, ty, já máme hodně univerzálních prvků, ale zároveň, a to je to důležité, jsme zároveň unikátní každý, mm -hmm. že my, my lidi jsme univerzální v jeden moment a zároveň unikátní v jeden moment. Mm -hmm. Proto tady sedí Petr Horký, Zdeněk Vébr, uh, a... jo? A my všichni máme ruce, těla, oči, prostě, ale vlastně rozpoznáme se, že jsme unikátní jako lidi. A takhle je to i vevnitř. My chlapi, máme největší dar mužské skupiny, jako, nebo jakýkoliv mužského týmu, nebo i vůbec týmu, je když dokážeme tu univerzalitu jako, mm -hmm. v sobě jako uznat. A zároveň vytvořit prostředí, proto, aby mohly ty unikátní talenty, unikátní prvky se začít sjednocovat. No, pak, pak jsme opravdový tým. Mm -hmm. A k tomu potřebujeme určitý druh jako bezpečí. A, a taky pravdivosti. Je mm -hmm. potřeba spolu pravdivě mluvit. A součástí pravdivosti je taky mluvit o nepohodlných uh, pocitech, o nepohodlném prožívání, o Obavá. chybách, obavách, pochybn ale pochybnostech. Ale pochybnostech. Kolik darů vychází z pochybností? Mm -hmm. Když seš se má pochybnost má, tak z nich získáváš moudrost, poznání nebo mm, paradigmata na svůj život, na okolnosti, který si doposud neměl. A chci jenom označit to, co si řekl, my muži jsme nejvíc zranitelný a to můžeš být sebe větší borec, prostě v lásce, mm -hmm. prostě v lásce, tam jsme zranitelný všichni a je to důležité, aby jsme byli zranitelní v lásce, jo, jo. Jo. protože víte, já jsem chtěl dát takový příklad. Ty jsi sportovec, já jsem hrál hokej 25 let, jo, druhou ligu, prostě nějakou dobu. Prostě tomu hokej jsem zasvětil kus života. Když hraješ ten zápas, dáš do toho 100%, mm -hmm. necítíš žádnou bolest v průběhu toho, v průběhu toho zápasu. Jasně, Ne, necítíš nic, hraješ na 100%, i když si dostal prostě desítky rán, obdržel si různé rány a hraješ dál a hraješ naplno. Po zápase, pohodě ještě, druhý den ráno se probudíš. No. No, já teď myslím, uh, finálový no. zápas, teď mistrů světa, kdo ano. to byl s tím rozseklým nosem? No, kričí, myslím. Který to hrál, ano. prostě ten pohled na něj, byl jsem si říkal, ten je svetovaný no. adrenalinem a tou touhou přesně. jet s tím motorem. Přesně, přesně. S tím tím, a, zra a, tak, a pak si to dostane k sobě teprve. Mm -hmm. A pak potřebuješ co? Potřebuješ regeneraci. Potřebuješ regeneraci fyzickou, emoční, mentální, mm -hmm. reflexy, potřebuješ čas. Klid i s někým dalším, třeba s kým můžeš být v klidu a ne, ne, nedávat do ničeho 100%, a jenom, jenom trávit, povídat si, reflektovat, uzdravovat tělo, ale i psychiku, aby si byl připravený znovu na to dát do ničeho 100%. Jo, jo, jo. A teď, tohle tu analogii chci vzít. Tomu, ty máš tu výstroj na tom, hokeji, aby si se chránil před tyma ránama, samozřejmě. Takže i tuhle analogii můžeme vzít na normální běžný život chlapa, manažera, který žije tady, nebo i ženy, která žije tady v moderní společnosti. No moderní společnost to není jenom jako příjemné a jako Jasně. záležitost. Tam těch ohrožení je spousta. To není, lidi nejsou na sebe jenom hodný a hezky se k sobě chovající, jo? To znamená, že dneska žít v tom, v té aréně toho života, jak říká tady Brené Brown, tomu se ještě dostaneme, mm -hmm. to jako vyžaduje nějakou, nějakou ochranu. Jo? Takže ty se samozřejmě obrníš a jdeš do té akce, děláš ten biznis nebo tu práci, OK, já se ptám na otázku, a kdy to brnění sundaváš? Uh -huh, uh -huh. Mně přijde, že ne, nemalý množství mužstva spí v brnění, žije v brnění, uh -huh. uh, nemají čas ani prostor, ani neví, že už to brnění mají. Díky tomu jsou sami nedostupní, uh -huh. citově, emocionálně nedostupní, vlastně, a zároveň oni sami se nemůžou úplně vztahovat, jak by potřebovali, takže. Prostě mají potom deficit citového, emočního jakoby, života vevnitř. Proto my potřebujeme, a může to potřebovat obzvlášť, protože máme vysokou tendenci k tomu adrenalinovému životu uh -huh. i v práci, uh -huh. Uh -huh. kde jsme znecitlivěli, ani to nevíme, že jsme zvyklí vlastně na tu znecitlivělost. No jo, ale pak přijdeš do rodiny, pak přijdeš do, do nějakého běžného vztahového sounáležitosti, ty potřebuješ čas na to se vlastně zregenerovat teprve z toho z toho výkonu vypustit vypustit a pak se začneš cítit teprve začneš cítit nejenom pohodlný pocity ale i nepohodlné pocity mm -hmm. a potřebuješ o tom taky mluvit jo protože třeba v, v Kanadě zavedli vlastně pro hasiče pro vojáky a pro um, různé profese které jsou jako um, um, exponované, tak vlastně Mají takzvané restaurativní kruhy, uh -huh, uh -huh. což je něco jako mužský kruh jakoby v případě naší organizace, Jsou roz... kde oni potom výkonu zach... vidějí hrůzy, vidějí strašné věci, prostě zachraňují, tam nemůžou řešit žádnou zranitelnost, jako uh -huh, v uvozovkách. Uh -huh, uh -huh. No ale pak, když se to dostane k sobě, tak všechny tyhle ty emoce, otázky, pochybnosti, udělal jsem to správně, nebo to, co jsem viděl, bylo hrozný, přijde sem. A my k tomu potřebujeme bezpečí a určitý klid a určitý bezpečný prostor, kde můžeme ty příběhy vyprávět, kde ty emoce ze sebe můžeme dostat, a díky tomu se zregenerovat a být znovu uh, kompetentní, že jo. my může našim jo. základem, Petře, je být kompetentní, jo. No, jo, ale... to je chlap, který on si ví vždycky rady. Ale přece je... je naprosto nesmysl nádech výdech, jo? Hmm. Jo? výkon, odpočinek, tak to se děje na té psychické úrovni i psychicky furt nutkavě hmm. pracuju, furt pracuju, furt pracuju, to pak jednoho dne přijde prostě zranitelný místo. Takhle veliký. Přesně. Mna pak přijde, ty hraješ zápas dvě hodiny, okay, Ale třeba děláš nějaký biznis 15 let, Jakoby v kuse, a pak po těch 15 letech, a to je častý příběh, jako by můžu, jo. Najednou přijde nějaký krek, nějaký jako, prf, něco se stane. Manželství většinou, jako hmm. to, ty ženy to jako vemu na sebe a useknou to, jo, nebo přijde zdraví, prostě mm. -hmm. on se zdravím, nebo tě vykopnou prostě, nebo zkrachuje, něco z stane mm -hmm. nějaký, prostě moment, který je jako fakt vysoce zranitelný, ty najednou jsi vystavený tomu prostoru, kde jako najednou není nic, kde je najednou prázdnota, najednou tam ten život je jako roz, takový fragmentovaný, mm -hmm. rozložený, nevíš co, Navíc si neumíš říct o pomoc, protože jako říct si o pomoc, to už je zranitelný no, slavost, To je zranitelný nevíc, místo. Je. Mm -hmm. jo, se zranitelností u nás můžu, a zase nejenom u nás můžu, souvisí stud, mm -hmm. jako ohromnej stud. Jo. No, a, a pro ještě říct, a to je potřeba zmínit, zranitelnost, o kterými tady mluvíme, to není slabost. To je právě, to jsem chtěl říct, no. hromadní má slovo zranitelnost blízko slovu selání, a to tak vůbec není. No. To, a, ale, ale ono se to neví. <laughs> no, my bychom měli předefinovat úplně ten pohled na to, dovolit si prožívat zranitelnější pocity a emoce v prostředí, kde je to pro nás vhodný. My potřebujeme ty vhodný prostředí, kde můžeme jednou za čas být se svým prožíváním, cítit se, odložit ty brnění. Většinou nám k tomu mnoho mužů, pro mnoho mužů jsou to ženy, do kterých se zamilují. Mm -hmm. Takže ženy se stanou pro ně potom, pro druhou prostorem, kde regenerují svoje prožívání, to svoje cítění, a často tam taky sdílejí příběhy, který by nikdy nikomu neřekli, a že nejčastějším regenerativním prostorem pro muže je manželka. V nejlepším případě, když ten vztah jakoby je funkční. Právě no. tam, tam je to hrozný riziko, aby si z té manželky nedělal tu maminku, která ho utěší, to je. Přesně. To je vratký, takhle Přesně. to překlikne a je to špatně ano. Ano. prostě. Aby tam zůstalo partnerství, aby se, nebo aby se tam zjevilo partnerství přitom. Ano, součástí partnerství nějakého zralějšího je, že vzájemně podporujeme jeden druhého v tom, co se nám v životě děje. Že? Mm -hmm. Jako kde jsme a co prožíváme a jakýma obdobíma procházíme a jaký city a emoce cítíme a to myslím, že je součástí zdravého partnerství. To na tom není nic. jakoby. Ale pravdou je, že to je riziko, to, to, to co zmiňuješ. Jo, že ještě chybí v dětství ta, ta, ta citová emocionální opora, tak potom je velmi snadný přenést vlastně tyhle ten deficit jakoby na nějakou svoji partnerku a ten vztah to velice zatěžuje. Velice zatěžuje tohleto. Jo, a jenom chci ještě zmínit k tomu studu. Jo, stud, stud je silný strach, silná emoce, která vězní mnoho mužů v tom přiznat si v nějakých momentech svého života, že, že buď jsem udělal nějaký kiksy, nebo že se mi stalo něco, co mě bolí, uh -huh. že nebo že se mi stalo něco, co se mnou fakt zatřáslo, že prostě se mě ta výstroj spadla, když to uh -huh. tak řeknu. Uh -huh. A ten stud to vlastně blokuje, že my potom děláme, co můžeme, aby jsme to necítili, uh -huh. což je zase, jo, jenom díky tomu, že že, že, že nevíme, že můžeme občas někam přijít a někde jednoduše ty naše pocity, emoce strávit. A nebo mít způsoby, jak to dělat. Jako mm -hmm. třeba v tichu kráčet s přáteli jo, na horách, v Antarktidě, bejt se sebou vlastně. Tak tam v tom tichu, v té prázdnotě, mm -hmm. kdy odložíš úplně všechno, najednou přijdou ty příběhy, ty myšlenky, které potřebují, aby našly svoje místo v nás. To tak přesně Přesně. To ti můžu přesně potvrdit. Jichol. To je to, začíná si do toho poláru jezdí. Přesně. Ono přesně. se to ve mně všechno usadí tam, kam má. Já říkám, že si tam dobrečím svoje smutky, dochechtám svoje smíchy, ano. domyslím svoje ano. myšlenky. Že? Ano, protože, protože my, my moderní lidi, my jsme, my jsme příliš, teď použiju anglické slovo human doing. My jsme strašně moc human doing. My jako furt něco děláme, furt, furt, furt. Ale my, my lidi jsme především human being. Mm -hmm. My jsme lidský bytí, to máme potřeba jenom být. Potřebujeme jenom být, být spolu, jo, v sounáležitosti, prostě jenom tak si povídat, sdílet, naslouchat si, slavit, být, ale fakt jako přirozeně být, nejenom furt něco dělat. Když furt něco děláš, tak nemáš vůbec čas na to, trávit, integrovat, reflektovat, rozlídnout se, zorientovat se, podívat se ty vago, Tady jsem, tady, tady bych měl něco změnit. A tak tady, tady bych měl dát víc pozornosti. Jo. Mm -hmm. Tady bych měl A ježiš, tady bych měl přehodnotit své priority, jakoby, protože tady mi bliká alarm jako. Mm -hmm. Jo, my prostě valíme, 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 neslyšíme, nevidíme nic. A pak jenom koukáme, že stojíme sami v Brnění, uprostřed života, a úplně sami. Úplně mm -hmm. sami. A v ten moment chlapi strašně trpějí samozřejmě, jako jo. Ty přece všechno dělal dobře, tak jak to, že to není dobrý? Tak. To je... Tak. Mě napadlo, no. že možná stojí za to říct, možná to pro někoho bude důležité, že to zazní, všichni jsme zranitelní. <laughs> že to je jako dobrý, ať se to řekne úplně všichni prostě a je jedno, jestli to je úřadující šejk, král, majitel, miliardář nebo jestli to je, já nevím kdo, poslední bezdomovec, který by si řekl, tomu, že to všechno jedno, ne, úplně všichni jsme zranitelní, ano. úplně všichni máme zranitelná místa, ano. takže to není o tom je zaklít a za, za, zapečetit, zabarikádovat, za je to o tom vědět o nich, mm -hmm. nemít to jako zakázanou komnatu, umět s nimi být v dialogu, nějak s nimi pracovat a ty lidi, co mi jsou nejblíž, mm -hmm. tak naopak posilit ten vztah tím, že je i tam pustím v rámci mm -hmm. naší vztahové mm -hmm. intimity a našeho bytí. Ano, to je krásný, jak ty, ty, ty jsi to nádherně pojmenoval, úplně líbí bych to neřekl. No. Je, děkuji. Líbí bych to neřek. Je to tak teďka. Jako krásně jsi to řekl, jako velmi krásně. Mm -hmm. Jo, a není to snadný. My no, jsme byli no. kdysi s jednou mojí přítelkyní v divadle na Vinohradech na hře Jakubovský a Plukovník, mm -hmm. hrál tam skvěle Viktor Price a tam byla situace, kdy uh, tam bylo přímo řečeno, uh, silní muži mají své slavé chvíle. A ta má tehdejší přítelkyně, já si z té hry skoro nic si jeho nepamatuju, se tak o mě obsala a řekla, to je to nejkrásnější, když ženská může být vedle silného chlapa, ale prožívat s ním jeho slabé chvíle. Wow. A já jsem tehdy říkal, co tím jako myslí. Jsem se chechtal, nesledoval jsem tu hru. Pak jsem mě to v hlavě a zůstalo mi to 30 let v té palici, 20 let. Protože si říkám, teď to je veliký, že i ty holky to ví a ocení, že to není jako, tak ten můj je slaboch. Mm -hmm. Ne, on je tak daleko a my jsme spolu tak daleko, že už tam můžeme být spolu i v těchto okamžicích. Já si myslím, no ne myslím, já jsem přesvědčený o tom, jako ty jsi ženatý chlap, já jsem ženatý chlap, že manželství, obzvlášť manželství, to je prostě cesta prohlubující se intimity. Mm -hmm. A vlastně hlubšího spojení v lásce, který není snadný a prochází mnoha... To je furt, furt makačka. Mnoha, jako turbulencemi. Moje žena potvrdí, že to je ano, práce. Moje taky, já taky. <laughs> no, je to, ale to, že vůbec bereme tu zodpovědnost. A to je to, co chci říct. zranitelnost přichází vždycky, když do něčeho jdeme, milujeme to a jdeme do toho na 100%. To je super, co jsi řekl. To, to, je důležité. Kdyby nic jiného z tohohle rozhovoru, on neměl, když jdeme na, do něčeho na 100%, milujeme to, přichází zranitelnost. Je to tam to není možné udělat bez ní takhle naplno. Nejde to. Když, protože součástí toho, že něco miluješ, a když do toho na 100% je odvaha, jak blázen, mm -hmm. a ta odvaha má takovou schopnost chvilku vypnout vůbec jakýkoliv myšlenky, jakoukoliv zranitelnost, <laughs> rozumíš, jo, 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 jo. vypne to, no. žádná zranitelnost neexistuje v ten moment, tím, co miluješ, odvaha se zapne a pak v, jeden, pak v jeden moment samozřejmě začne objevovat i ta nejistota, i ty pochybnosti. Fakt jsem to udělal. <laughs> jo, i ty bol, třeba bolestivější, jako kdyby mm. prožitky. Ale takže já vždycky říkám, kdokoliv, kdo chce žít na 100%, potřebuje vzít na loď prostě tuhle tu často nevítanou jako uh, uh, část nás, mm. která je citlivější, nejistá zranitelná, často spěná s nějakou bolestí, ale i, to jsme ještě nezmínili, Nějakou zraněností, kterou si sebou v životě neseme. Mm -hmm. jo, když jsme spolu mluvili, tak si pamatuju, jakou, když jsme mluvili o tomhle rozhovoru, tak no, si říkal, no, pojďme mluvit o těch chlapech, Oni jsou občas zranění, že jo? Takhle si ukázal tady <laughs> na jatra, <laughs> Častý místo. <laughs> a, a jenom chci říct, že zranitelnost to je jedna věc, ano, ta je hotová. Jasně. Prostě, i když nejsi zraněný, mm -hmm. nemáš vůbec žádný zranění, emoční nic, žádný trauma nic. Tak zranitelnost tady je, mm -hmm. protože jsi zranitelný změnou, nemocí, smrtí, nevědomostí. Neschopností kontrolovat stoprocentní okolnosti. Mm -hmm. I když se připravíš na cokoliv, to, to je to prostě neodělitelná součást. Cestovatel, a... já taky, dobledl, vobili jsme svět. Prostě připraví se a pak musíš vykročit prostě do toho zranitelného místa. A jdeš, protože furt ta odvaha je 51%, mm -hmm. zranitelnost je 49%. To Jakmile se to procentičko převáží, zůstaneš do maráčky, jak už Ale někdy mm -hmm. je to dobře, mm -hmm. protože zranitelnost má v sobě často, když ji integrujeme, Řekni mi, to jsou to nějaké jemnější taky, jako, kdyby, e, obsahy naše, jako, něco, jako tušení, intuice, mm -hmm, jo, mm -hmm. taky, jako, v fúhozovkách stereotypně řečeno, více jako, e, feminí kvality, ale my je máme taky, tak oni nám, oni nám sdělují, že hej, není správný čas ještě správný mm -hmm, třeba, mm -hmm, Takže potom se mm -hmm. naučíme číst víc vlastně v těchto těch jemnějších impulzech a říkáme, ok, ten projekt má ještě čas. Ten strach třeba, chci který chci vím, že ho chci, Přesně. ale ještě bych ho neuměl. Když něco miluješ, máš odvahu a schopnosti k tomu to udělat, tak chlapský je to celý vzít a převálcovat. Ale tady je ještě tenhle ten aspekt vlastně toho, jak se věci skutečně dějí. Tady je to velký Tao, mm -hmm. který nás přesahuje, ten velký tajemství života, který má nějaký svoje vlastní čas, svůj vlastní tempo. když, mm -hmm. se věci, když věci spojíš v sobě, když tohle spojíš v sobě, tak pak děláš věci, které miluješ s odvahou a ve správný čas, což podle mě jako kdyby je nejlepší prevencí potom zraněnosti. Mm -hmm. Zraněnosti samotný, jo, ano, ano. protože my, když jsme mladí kluci, tak máme hodně síly odvahy, kolikrát jako a jsme a do minutu smrtelný, ale no. to je chránco a průšvihů a, a to k tomu patří, ale vlastně časem bychom mohli zrát taky, že jo, jako aby je trochu růst. <laughs> mm, mm, mm. <laughs> to je výborný. Jo. A, k tomu mm -hmm. zranění. Říkal jsi, když člověk nemá žádný zranění, tak to, toho je tolik. A mm. když člověk už má nějaký zranění, hromada lidí si, spíš řekl bych většina lidí, <laughs> si nese nějaké zranění z dětství, z puberty, ze vztahů, z rodiny. To je spousta. A tam ta zranitelnost pak začíná být rozbuška. Taková... No jasně. Pokud v sobě neseme nějaký nedokončený Vnitřní bolesti, které zůstaly z nějakých starých příběhů, životních okolností, vývojových okolností, těch kategorií, toho, těch zranění, co se nám mohly stát, je docela dost. A neměli jsme pro ně v tom dětství a dospívání dostatek zdrojů, vztahu, podpory, aby jsme je mohli dokončit a jít dál. Což bohužel většina lidí neměla. Tak se to zapouzří. Zůstane to tam někde zapouzřený prostě v tom nervovém systému a čeká to na okolnosti bezpečí, lásky, podpory na sádru, v z lásky, než to mm -hmm. řeknu, mm -hmm. která tomu umožní, aby to opravdu srostlo a mohli jsme se zregenerovat. Do tohohle bodu většina lidí bohužel nedojde. Takže žije s celou řadou zapouzřených různých, jako řekněme, zranění. Někdo má jedno, někdo má dvě třeba, někdo má třeba i víc. No a samozřejmě, díky tomu seš často nevědomě zranitelnější a zároveň víc ochranitelský vůči sobě i vůči ostatním. Neadekvátně. Když ty zranění, tak vlastně výsledkem je jako neadekvátní a zranitelnost a neadekvátní ochranitelskost, tvrdost, prudkost. To může být hádky. Přesně, to může být. Tom, že je tvrdost, odstup, útočnost, uh, útěku, celá řada instinktivních strategií, které plně vlastně jsou součástí tvého každodenního života. Ty ani nevíš, že jsou neadekvátní. To je hrozně Ten člověk sám neví, že reaguje neadekvátně. Ne. Protože v něm se sepne ta situace tehdy. On nereaguje na to teď, on reaguje na to, že mu to, že to hodilo zpátky do toho zastaveného, zapouzdřeného okamžiku. Přesně. Tam, tam, tam Když máš, představ, že máš tady zranění, že jo, a teď nemáš na tom sádru fáč a žiješ si dal a přijde ženská do té se. Ah, bláznila? Co děláš? Jo. se jsi... chtěla jsem tě pohladit po ruce. No, a tak to je stejně na těch hmm. v těch zranění. Hmm. Že akorát, že nejsou vidět. Na potvoru. Kdyby oni, to šlo oni to jsou jenom cítit. Jo, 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 Takže jo. když ti někdo na šáhne, tak... Jo. A zase to jsou všechno zdraví reakce, které jednoduše jenom potřebují, jako aby jsme za ně převzali plnou zodpovědnost. Mm -hmm. To byl můj příběh. Jako. Že já jsem prostě vylez do té dospělosti jako polámaný vevnitř jako docela dost. Mm -hmm. a říkal jsem si, že reaguju neadekvátně prostě, v různých situacích. Tak jsem začal chodit psychologovi, prostě, jako bych prošel jsem nějakým terapeutickým výcvikem a tak dále, abych začal trávit tyhle ty staré zranění. A ta cesta pokračuje. Jako jo, z... To je no. Ta cesta není nikdy ne, hotová. To to není... Jako všichni furt máme co dělat. Ta makačka je... je navždy. Jo, jo, to for walking forever. Pokračujeme většině. A teď se chci jenom dostat k tomu, je. zranitelnost, zraněnost. Zraněnost nás dělá samozřejmě jako by zranitelnějšíma. I když si to třeba neuvědomujeme, ale to tam prostě je. To dává smysl. Jo. Můžu tam vložit no. jednu malinkou věc, že nefunguje, neplatí, prosím, vůbec tomu nevěste. To jsem už odstranil, to jsem zapomněl, to už se mě netýká. To je největší sebelež a sebeklam, který se s tím může spojovat. Já jsem nevydržel, abych to tam neřekl. Vím, že tím otvírám trauma a řešení bolestí, to je úplně jiný gigantický téma, ano. o kterém bych se s tebou stále bavil jindy. Jo. Promiň za tu odbočku a ne, teď ne. tě už se vracím zpátky, ne, jsem naprosto, tě neodvedl pryč. To je naprosto relevantní, toto zimu. Mm -hmm. Děkuji, že jsi to řekl, zřejmě je to důležité a je to důležité zmínit. My samozřejmě díky těm našem ránám rosteme. Pát Leonard Cohen ve své písni Adhem hmm. pí, zpívá: o, Naše rány jsou o, brány, kudy světlo, o, požehnání svítí dovnitř. Hmm. Takže ta posvátní zranění, jak tam říká Joseph Campbell, tady je. Ne, ale jo. jen k němu zpracovat ho. Nemůžu už nikdy žít, jako se nikdy nestalo. Stalo. Ale já se. Já ho nějak integruju, já ho nějak zpracuju. Tak a to, nemůžu dělat sám. To, takhle to je důležitý. Nemůžu sám a málo kdy to jde vyřešit pouze domovou. Můžu s tím být sám, ale potřebuji někoho mentora, psychologa, psychoterapeuta, který opravdu sám ale, nejenom že vystudoval něco, ale i sám prošel nějakou cestou, mm -hmm. který tedy můj nervový systém. Rezonuje na to, uh -huh. že se cítím bezpečí, uh -huh. Uh -huh. že i se svými ránama, se svojí zraněností, zranitelností se cítím bezpečí a můžu postupně, po malých kručkách začít trávit a léčit a uzdravovat ty svoje rány. A to jsou ohromné okamžiky proměny člověka. Uh -huh. Ohromný, jo. To si myslím, že je ohromný dar psychoterapie, psychologie, když je dobře dělaná, že že prostě nás proměňuje zevnitř, že rosteme, že, že se stáváme, že není cílem jenom uzdravit něco, ale cílem je, že se přeměníme vevnitř, že, že se staneme dospělejší, zralejší, modřejší, pokornější, že vlastně se dotkneme těch cností, jako, o energie. kterých mluvíme. Že my mluvíme, že jsme taková společnost, která, jako říkáme, jsme ebautisti, slova about, jako o něčem, že o něčem mluvíme a my potřebujeme především být tím, o čem mluvíme. Mm -hmm. Jo, jako být tím, být tím, být, být jo. Čím. jo. Takže chci jenom ještě znovu podotknout, že téma zranitelnosti u mužů přichází nejvíc z hry od té čtyřicítky dál. Když to dobíhá říkám, wow, tady jsem udělal chybu, jako kráva. Když ty chlapi dneska se pustí vůbec do nějakého jakoby vnitřního života, jakože vůbec mají nějaký nitro, že hmm, něco prožívají, že mají nějakou severeflexi, tak každý, kdo tohle udělá, tak za to zasluhuje metal, už za tohle. To je jo. dobrý, je to, přidání. Při je to přidání, je to rozšíření, je to obohacení, ano. když se to správně chytne do ruky. Ano, jo. ano, ano, je to tak, je to, se stáváš víc člověkem, něco, co nebylo dřív integrováno, nějaká kvalita, tak teď je ve hře, aby jsme ji znovu připojili. To je pro dnešek vše. Celé změní bez reklam, včetně bonusu, najdete na herohero.co lomeno Petr Horký, tedy na mém kanálu Hero Hero. Díky za pozornost. Díky za odvahu přemýšlet i o tak neobvyklém tématu. Ahoj. Zdraví vás Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.